Takže ahoj lidi, já jsem Luca.cz a vítejte na mém kanále. Kdybyste si mohli všimnout, tak vidíte tohle a mluvím takto, protože to video zrychlím a mluvím takto, abyste mi aspoň trošku rozuměli. Dneska je to videjko mega zrychlené chody Freezaka. Ok, omlouvám se fake. Mega zrychlené a zpomalené kroky Freeze, drezura. Rozdělím to na dvě části. Jo a myslím to tak jako, že drezura, abyste viděli, jak to vypadá divně, když budu normálně mluvit a prostě dělat jako drezuru. Jdeme na to. Každopádně, jestli se vám toto videjko bude líbit, můžete mi zanechat like, odběr, komentář, mě hrozně potěší. Já se s váma loučím a jdeme na to. A lidi, když tak, tato písnička, co bude, je to totiž jako trapné, nebo jako netrapné, ale je to dost vtipné, tak do toho dám tuto písničku. Nemohla jsem tě to nechat. Černá perla. A dva měsíce později. Holka, kam to běžíš? Tam je. Tenhle život mi nestál za nic. Celý život jen drezura. Mám to udělat? Výška je to velká. Nevím, za chvíli přijde. Nejsem si tak jistá. Už je tady! Holka, už jsem tě našla, co tady děláš? Ne. Prosím. Nedělej to. Já musím, je mi to líto. Ne, prosím. Nedělej to. Bez tebe už to není život. Holka, prosím. Je mi to strašně líto, že celý život jsem s tebou aspoň tam žila. A pusť mi to. Dobře. Ale už radši pojďme odtud. Jedeme do světa. Ano, jedeme si ten život užít. Jasně. Čeká nás dlouhá cesta. Musíme jít do Epony. Tam jeme stádo a tam přežijeme celý náš život. Dobře, jedeme. Vypravěč. Tak se tedy Layla a její malá velká klisna, černá perla, vydali na dlouhou cestu do města jménem Epona. Epona byla krásné město, kde byla i její matka, nebo spíš klisna, černé perly. Takže lidi, toto byl můj malý speciál zrychlený. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, můžete zanechat like, odběr, komentář. Mě velice potěší. Potěší i tyto dva malé hráče, Laylu a černou perlu. Já se s vámi loučím a prozatím ahoj.